Cold Steel Code 4 považuji stále za nejlepší EDCčko vyrobený firmou Cold Steel. I v této změněné verzi. Na designu se neměnilo nic. Možná bych řekl, že ta střenka je trošku víc do zelena. Že u toho předchozího modelu byla víc stříbrná. Ale to může být jenom světlem, anebo mojí špatnou pamětí. Tady se změnila jenom ocel na S35VN. Ku podivu se příliš nezměnila cena od té Carpentrovský XHP ocely. Tuším, že to byla XHP. Vzali jsme jich docela dost na sklad, těch původních verzí z Carpentru. Takže teď je na výběr mezi S35VN a tou Carpentrovskou ocelí. Ale jenom u Clippointu. Mně se tak Clippoint vždycky nejvíc líbil, i když Spearpoint byl možná oblíbenější, prodávanější než ten Clippoint, ale mně se k tomuhle zavíráku ten Clippoint hodně, hodně líbí. Má krásný, lehce dutý výbrus. Odolnou pojistku. Je velmi štíhlej a přitom dlouhej. A nijak zvlášť těžký, přitom odolný. To skvělá kombinace vlastností. A já ty placatý celokovový nože mám pořád asi nejvíc v oblibě. Je to ta preference toho pohodlného nošení v kapse. A mně to teda sedí v ruce. Někomu třeba ne. Plochá rukojeť, ale mně to sedí víc než nějaká kulatá násada od motyky, když je na noži. Takže tohle je, co se týče nabídky firmy Cold Steel a zavíracích nožů, tak tohle je pro mě jednička.